Ahoj, vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Vedro, je mi velký vedro. Doufám, že vy se máte dobře, užíváte si krásnou sobotu, nebo pátek. To se ještě uvidí, kdy si mě poslechnete. Každopádně tady je teď sobota odpoledne, tedy kecám, není odpoledne, ještě je dopoledne, je 11 hodin a 30 minut. Takže 11:30, už je skoro čas na oběd. Je sobota, venku velký vedro, už teď je venku 30 stupňů a dokonce se má ještě oteplit. Dneska nejvyšší teplota bude 40, rovných 40. No to je teda peklo, ale všechno bude dobrý, zůstanu doma hezky v chládku a nějak to přežiju. Asi si udělám ledový čaj. A nedávno jsem se vrátil z dovolený, takže jsem se teď hezky naplnil energií, dobil jsem baterky a je na čase se zase vrátit hezky do práce. Opravdu bylo to skvělý, byl jsem tam týden a co jsem se vrátil, tak jsem ještě doháněl další resty, ještě jsem dodělával další úkoly a připravoval jsem se na začátek podzimního semestru, který začíná už v pondělí. Takže ta letní dovolená utekla velmi rychle, ale bylo to fakt super. Hodně jsme řídili, jezdili jsme hodně autem a dokonce jsme dívali jsem se na ty budíky, tedy na to měření, kolik jsme toho ujeli. A ujeli jsme skoro 2000 kilometrů za ten týden. To mně teda přijde jako hodně. Alespoň pro mě je to hodně, protože nejsem zvyklý řídit tak hodně, ale vůbec mi to nevadilo. Musím říct, že jsem se bavil. A přestože jsme každý den řídili hodně, tak mě to nějak neunavovalo. A naopak musím říct, že je pro mě lepší sedět za volantem a řídit, než sedět na místě spolujezdce. Tedy sedět vedle řidiče a jenom se dívat na cestu. Když jsem spolujezdec, tak se velmi rychle unavím. A prostě není to pro mě dobrý. Proto mnohem radši řídím, i když to dokáže být trochu únavný. Ale jedna věc, kterou jsem hodně ocenil, je ten, jak se tomu říká česky, anglicky říkáme cruise control, ale v češtině tomu říkáme trochu jinak. Říkáme tomu, není to cruise control, ale tempomat, jasně. Takže si nastavíte tempo na svém autě, tedy na tom počítači v autě. Je to tady velmi jednoduchý počítač. Každopádně nastavíte si rychlost třeba nějakým tlačítkem na volantě a to auto prostě jede. Udržuje to stálou rychlost. To se opravdu hodně hodí, když jedete dlouho třeba po dálnici a když si zapnete ten tempomat, tak můžete dát nohy z pedálu a můžete si trochu ty nohy protáhnout a trochu odpočinout. To bylo docela důležitý, když jsme řídili třeba, dejme tomu, 2 hodiny v kuse, než jsme si dali nějakou zastávku. Tak k tomu je ten tempomat opravdu skvělý. Tempomat. Úplně jsem na to slovo zapomněl. V Česku jsem ten tempomat skoro vůbec nepoužíval. Přestože jsme měli docela moderní auto, nebylo to teda nějak úplně nový auto, ale už to mělo tempomat, tak jsem ho příliš nepoužíval. Opravdu výjimečně na nějaký český dálnici, když jsem třeba jel za kamarády někam na Moravu, třeba do Brna, tak když jsem jel po dálnici D1, tak jsem si zapnul tempomat, ale nebylo to zas tak užitečný jako tady. Tady ty dálnice jsou takový
větší a mám prostě takový lepší pocit s tím tempomatem. Ale je to hlavně tedy o tom, že necháte ty nohy odpočinout. Když vystoupím z auta a mám nohu na pedálu celou tu cestu, tak mě trochu bolí vlastně ty chodidla, nebo ne chodidla, ale prostě ty šlachy kolem kotníku a u nártu, že vlastně ten kloub, u toho kloubu, u toho kotníku na noze. Takže od toho je ten tempomat opravdu skvělý. Takže jsme to ujeli opravdu hodně. Skoro celou cestu jsem řídil já, i když čas od času jsme se s manželkou střídali. Ale hlavní důvod, proč jsem řídil já, je ten, že kdybych neřídil, tak bych polovinu té cesty prospal. Opravdu potřebuju se něčím zabavit, abych se nenudil a abych prostě neusnul v tom autě. Někteří lidi čtou knížky v autě nebo poslouchají hudbu. Já zase ale úplně nemůžu. Poslouchat hudbu, podcasty a audioknihy, to jo. To je dobrý a to jsem dělal hodně. Opravdu jsem toho hodně poslouchal. Poslouchal jsem spoustu podcastů a dokonce jsme poslouchali nějaké audioknihy. Ale to pro mě nestačí. Když poslouchám podcasty, tak to pro mě není tak aktivní zapojení jako to řízení. Takže i tak, když poslouchám něco, tak se u toho můžu začít nudit a začnu usínat. A co se týče knih, tak to je úplně nemožný. To já opravdu nemůžu číst knihy, když sedím v autě jako spolujezdec, protože se mi začne dělat špatně od žaludku. Co vy, máte problémy, jak se tomu říká, mořská nemoc. Říkáme tomu mořská nemoc. Sice to není na vodě, na moři, ale i když sedíte v autě, tak je to vlastně stejný problém. A vlastně ten váš mozek má pocit, že se hýbete, a nebo to vaše tělo má takový ty impulzy, že se hýbete, že jste v pohybu, ale přitom sedíte a nijak se nehýbete. Takže to vaše tělo je takový zmatený, je tady takový zmatek v té vaší hlavě, nebo v té mojí hlavě alespoň. A tak se mi začne dělat špatně. To je vlastně ta mořská nemoc. A říkáme tomu mořská nemoc, protože to nejdříve asi zjistili námořníci, tedy lidi, co se plavili po moři nebo prostě po vodě, třeba na řece, v nějaký lodi. Ale to samé se děje i lidem, co sedí v autě nebo ve vlaku. Ve vlaku se mi taky trochu občas dělá špatně, ale není to tak hrozný jako v autě nebo v autobuse. Autobus je úplně nejhorší. Ale když řídím, tak se mi to nestává. Musím se prostě dívat na cestu a dávat pozor na tu cestu a je to v pohodě. Ale pardon. Ale když jsem teda jako spolujezdec, tak se musím dívat na cestu a nemůžu číst, nemám tedy na to čas, protože by se mi začalo dělat špatně. Jsou proti tomu léky. V Česku ten nejznámější lék proti té mořské nemoci se jmenuje Kinedril. Nevím, jak se tomu říká obecně, ale když řeknete v Česku, že chcete Kinedril, tak v lékárně už budou vědět, co chcete. Takže pokud chcete lék proti tomu, aby se vám nedělo špatně v autobuse nebo na lodi nebo ve vlaku, tak si kupte Kinedril. Požádejte v lékárně toho lékárníka o Kinedril. No, takže hodně jsme řídili, ale samozřejmě to nebylo o tom řízení. Bylo to o té přírodě. Viděli jsme spoustu krásných vodopádů a opravdu krásnou přírodu. Krásné lesy, spoustu stromů a jezer a opravdu hodně zeleně. Moc se mi to líbilo. Bylo tam trochu chladněji než tady u nás,
a to jsem opravdu ocenil. To podnebí bylo velmi podobné tomu českému. A nevím, jestli jste někdy byli na severozápadě Spojených států, ve státě Oregon, ale přibližně ta zeměpisná šířka je podobná Evropě a opravdu to počasí je podobný. A takže pokud se vypravíte třeba do Českých hor, tak to počasí je podobný a opravdu příjemný, krásný počasí, ideální na procházky. A i v Česku jsou nějaký vodopády a nějaký ty horský prameny. A to je jedna z mých nejoblíbenějších činností. A třeba v Jizerských horách vypravit se, třeba na jezeru a prostě užívat si ty lesy a čas od času se zastavit u nějaké studánky a napít se z nějakého horského pramenu. A tady jsme tady žádnou horskou vodu nepili, ale bylo tu spoustu krásných vodopádů. A ty vodopády ty byly asi to nejzajímavější, to, na co si určitě budu ještě dlouho vzpomínat. No ale potom jsme tedy dorazili i do města Portland, což je tedy hlavní město Oregonu. Tam jsme strávili 2 dny a musím říct, že to nebylo úplně ono. Nejvíce se mi líbilo v té přírodě a líbily se mi ty vodopády, ale to město, to mě trochu zklamalo. Byli jsme v centru města, kousek od takového Chinatownu, prostě taková čtvrť, čínská čtvrť. A opravdu to tam vypadalo docela strašně. Všude, v tom, alespoň v tom centru, tam kolem toho našeho hotelu, bylo spoustu odpadků, spoustu nepořádku a hodně bezdomovců, což je tedy velká škoda. Já doufám, že to město dokáže nějak vyřešit a že dokáží těm lidem pomoci, aby našli nějaké ubytování, práci a tak dále. Každopádně v tom Portlandu je to docela velký problém. Mají tam hodně bezdomovců. Stejně tak jako momentálně, jako třeba v San Francisco nebo v Los Angeles. Zkrátka v těch velkých městech na západním pobřeží. Ale není to jen tady na západním pobřeží, je to asi v těch velkých městech po celých Spojených státech, ale obzvláště tedy na západě, v Kalifornii, v Oregonu a ve Washingtonu. Ve Washingtonu jsem teda ještě nebyl, ale slyšel jsem o tom, že to je podobný. Každopádně určitě bych chtěl vidět Seattle. To je krásné město, viděl jsem spoustu nádherných fotek a doufám, že se tam brzy někdy vypravím. Nevím, kdy to bude, protože teď budu mít zase spoustu práce, ale určitě se tam jednoho dne podívám. Takže tím to asi dnes ukončím a nedostal jsem se úplně nakonec, neřekl jsem vám úplně všechno, žádný detaily jsem vám neřekl, ale třeba se k tomu vrátíme ještě v další epizodě. Takže mějte se pěkně a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj.